tu startování to Daimler-Benz. Z roku to, jo, asi jste viděli to první video, ne? Viděli? Neviděli? Já nevím. Ale můžete se podívat. Jo, bude se to jmenovat startování Daimler-Benz PT1. Jo, Daimler. Jak dlouho ještě budeš dělat tu dírku? Aha, to vlastně je plast, ten moc nejde. A počkej, co to je? To je diesel? Aha, a ten Mercedes je benzín nebo diesel? Benzín. Já myslím, že diesel. Tu dobu ještě měli toho. Počkej, já chci otevřít tohle okýnko. Už to jde. Tak, už to jde. Už jdeš. Tak. هذا ما يطلع بالمكان ولا ينقطع. ما يطلع. بس طويل يعني حتى لو انقطع. Fajný. Podívejte se tam, co tam je. Řekněte mi. Kabele. Podvozek. Asi. Dělám takhle. Hadíce. Já mám pod telefon. Uj. Jsem skoro vyšší než ty. Super, co budeš? Bez toho nikdy si musel stát v autě. Rosteš, jste ve velké kůkli. Já. A ne, jak dlouho táta bude mít tu Kiu? Na 10 dní. OK. Já se jdu do ní podívat, jestli nevadí. Jo, pokusím se. Krásná Kia. Tak ty, já už chci říct prostý slovo normální, ale ty kráso. Mami? Jo. كافي Já říkám žlutý. No, to je asi nějaká síla toho. Já nevím. Tam se musíš jít do té Kie podívat. Nemusím. To je tak hustý. Když je to táta. Pojď. Dobře. هسه اتوقع اختار بس. كافي. هسه لا تطيح بعد. دقة بنزين ها؟ بنزين هسه ايش تسوي؟ خلينا 13 دنقة فيها قاعد. اوقف يا بابا اعطيني مجال. تطلع البنزين. خليها تدور تسوي ويروح لحالها. ستارت هنا اون ستارت. Only.
الدنيا كده. انا فاكر راجع. يا متراجع صوتك دوري كله. بابي بابي بابا بابا بابي بابي. Linker, to už víte. Já už jsem to všechno ukazoval. Co ještě? Co ještě bych měl ukazovat? Já fakt nevím. Co tam budeš dělat? Co tam děláš? Našem kamionu. Zkus se podívat do tyky. No. Do řidičovi, to je úplně perfekt. Jo. Tuhle Kiu měl jeden youtuber, myslím. Akorát už si koupil jiný. Už si koupil Mercedes SUV z roku 2024. Jak se dávají výstražný? Počkat. 3, 2, 1. Hele. Můžu už to pustit? Aha, tak už to stejně upadlo. Zkus! To je hodně velká dřina. Oj. I'm ready to start the car. Jemek. Hotovo, jemek. Já už to chci nastartovat. Bude chvíli trvat, Janko, než se tohle... Hodinu? No, než to zprovozní, aby se to nastartovalo, rozjelo, ono je to celý zarezlý, zatuhlý. Dneska šlo jenom o toto zkusit nastartovat, jestli to půjde, jestli tam motor jede. Ok. Takže motor je dobrý. Ok. Je to fajn. Tak mi pošli tu fotku s tím. Tak já to ukončím. Čus.